Mně ten oheň v životě jako regulérně chyběl. A proto tady, když se stal zase v podstatě nedílnou součástí mého života, tak ten život za mě dává mnohem větší smysl. Z toho se to postupně zrodilo, že mi došlo, že tady tu potřebu mohlo mít víc lidí než jenom já. Když se mě někdo zeptá, co dělám, tak je to pro mě vždycky trošku složitá otázka, ale asi ta nejhlavnější činnost je to, že mám tady tu školu vaření Fuego, je to škola vaření na otevřeném ohni. Tam vlastně celý léto jezdí spousta hostů, no a učíme tady, jak si udělat jídla trošku zábavnější na ohni, než jsou jenom buřty. Já jsem zcela upřímně nechtěl prostě všechen svůj volný čas trávit zavřený v kuchyni pod umělým světlem. Přišlo mi to jako škoda, trošku jako plejtvání životem, tak jsem v podstatě si vymyslel sám pro sebe takovou svoji cestu, svoji variantu, jak zůstat v gastronomii, jak trávit čas lidma a jak být venku. Proto jsem vytvořil tady to. Takový nejtypičtější pro nás je, že dáváme syrový maso přímo do žhavého uhlí. Spoustu lidí sem jezdí proto, aby právě ten steak v uhlí vidělo na vlastní oči, protože když to vidí někde natočený, tak si stejně myslí, že to je nesmysl. Tak sem jedou proto, aby zjistili, že to opravdu jde. Z začátku Fuego byl hrozný risk, protože tady nikdy nikdo nic takového nedělal, ale ten zájem přišel v podstatě okamžitě. Ty malý počty míst, které jsme na kurzech měli, tak se prostě začaly vyprodávat. Pro nás začala být nutnost, abychom hostům vyšli vstříc, abychom tady umožnili všem platit kartou. To znamená, že v takovou chvíli platba kartou Visa nám i těm hostům přináší ohromnou svobodu a ač to pro nás byl takovej, dejme tomu skok do neznámého, tak ten fakt, že terminál může každý mít na půl roku zdarma, nám to dost usnadnil. Můj přístup k podnikání je, já všechno beru metodou pokus omyl, takže opravdu všechno dělám nějakým citem a asi to funguje.